Já bych jí vyhodil, ale je mi trošku líto, no. Ale já ten chába jí chtěl jako odvíst k sobě, jo. Jo, ale to do ní schválně, pak se nabízlo, že ji odveze domů. A to by mě Vicky zabila, kdybych jí předal takovému blbečkovi. Opevněte svoje těla, vy, kterým srdce schvělá. Jdu se vyčurat.